No jako v rámci té role mě jako samozřejmě uráží, tak se snažím to nějakým způsobem vracet, ale jak říkám, nikdy to nepřerostlo nějakou míru, která by byla nepřijatelná. A v té první sérii tam jsem ještě cítil na sobě určitou jako větší míru nervozity, že jsem tam i zmatkoval, vyloženě třeba v té štvanici, kdy jsem odpověděl špatně na otázku, kterou bych jako samozřejmě měl v pohodě dávat, kterou třeba znám, ale prostě jsem byl zbrklý, jo, jako to samozřejmě jako nejsem nelida, takže v tom okamžiku mě to možná mrzí, ale jako my fakt musíme prostě podle smlouvy vyhrát na 100%, nesmíme podlehnout tady tím emocím. Dobrý den, já jsem Karel Chytren a mým dnešním extrahostem je Václav Slabý Houdek, alias pan Lišák z show Na lovu. Děkuji, že jste přišel. Díky. Já mám na začátek jenom otázku, mám říkat Václave nebo pane Lišáku? Spíš Václave. Václave, jaká role. Lišák doufal, to je jaká role prostě. Já doufal, že to bude pan Lišák. Na to ještě neslyším moc. No. Neslyšíte na to? Jako samozřejmě, když mi třeba poznávají lidi třeba v MHDčku a podobně, tak tam mi říká samozřejmě, jste pan Lišák. Tak jako jsem to já, ale kamarádi a spol mi stále jako říkají Vašku či Slabý, nebo prostě Václav. A volají lidi na ulici, pane Lišáku? Jakdy, jakože většinou se teda jedná buď to o děti, nebo o důchodce, jakože taková ta střední generace se moc neozývá, že by mě poznávala, většinou se třeba šuškají, je to on opravdu, ten pan Lišák, není to on. Pak teda přijdou, tak se s nimi pozdravím, řeknu jim, že jsem to já a jsou teda spokojený, že jsem se jako nesetkal s nějakou jako vyloženě negativní reakcí, že by se mi třeba vysmáli nebo že by mě nějak nadávali, to ne, jakože je to většinou to je fakt jako v pěkném, v příjemném přátelském duchu. No. A jak ta přezdívka vůbec vznikla? Já jsem něco četl, ale vy na mě vůbec nepůsobíte. Jo. Vlastně jako Lišák. Jasně. Jako takový ten... No taková liška počitá, která se sice jakoby nemusí zdát, že je útočná. Ale i tak dokážu jakoby vytasit drápy a porazit ty hráče. Taky samozřejmě hrála roli moje barva vlasů, zrzavá, což je vlastně typická liška, jasně. A mimo jiné i jeden člen z produkce našeho štábu, tak ten má příjmení Liška a taky mu říkal jako Lišák, takže to je jako další střípek do té mozaiky. Ale primárně asi to jakoby ta podstava mazané lišky, která se může jako jevit jako roztomilá, jako přívětivá, ale potom, když je potřeba, tak v té štvanici se třeba můžu zkusit ty protivníky, můžu kousnout, no. A ta barva vlasů asi jako druhý aspekt. A jak vznikla ta image vlastně toho nerda, kluka, který ještě jakoby ve 30 letech bydlí furt v dětském pokojíčku? To neplatí, to jsou ty vtipné hlášky, které nám pomáhá tvořit Dominik Lanzmann a spolu, takže... Já vím, ale jako jestli, je to taková ta image, jestli jsi vymýšlel sám, nebo jestli vám jako dali. My tam máme jako skvělé kostýmní výtvarnice v čele se Zuzkou Strakovou, který nám všem vlastně vymyslel takovou do image. Nechtěl jste jinou? Já jsem s tím docela i spokojený. Mně se třeba jako líbí víc image na tom Superlovu. Ty černé barvy a podobně, jak tam jsme stylizovaný, tak v tom se připadám, v tom se cítím líp, ale jako moc se mi líbí ty košile, které mám, že mám jako na míru a jsou docela jako v pohodě, takže už jsem se s tím docela i zžil. Vzal nějaký jako image nějakého playboye, že jo? Prostě jako jo, chtělo jako... by to třeba někdy, jako třeba byl nějaký speciály, tak tam by to protože lidi na to koukají a musí si říkat, hele, bydlí on ještě jako v tom dětském pokojíčku, jako nebydli, bydlím tady v Praze v Letně, ne, sám. Protože právě ten váš vzhled je častým terčem Ondřeje Sokola. A já jsem viděl pár dílů a přišlo mi to vlastně jako, že je strašně moc útočný. Jestli si dáváte nějaký ty mantinely? Nebo... Dáváme asi mantinely, kdyby mi to přišlo, že je to až za hranou, tak by se asi ozval, ale jako beru to, že to je prostě součást té show, součást mé role prostě, takového toho nerda, jak jste pár říkal, který žije s maminkou v děstním pokoji, tak kdybych si připadal, že už je to jako až příliš, tak by se asi ozval. Já třeba bych změnil nějaký paragraf prostě občanského zákoníku a podobně, kde je to vlastně nějaká jako věc, která by vás mohla omezit na cti a podobně, tak to bych se... A neurazil vás ještě ničím, Ondřej, protože on jako je hodně štiplavej? No jako v rámci té role mě jako samozřejmě uráží, tak se snažím to nějakým způsobem vracet, ale jak říkám, nikdy to nepřerostlo nějakou míru, která by byla nepřijatelná. Co nejhoršího řekl, jestli máte, že těch hlášek je jako už asi stovky? Tam jich je spoustu. Něco, co vám utkvělo v paměti, protože máte očividně dobrou. Například, že jsem vzal do kina svou přítelkyni a celou dobu jsem se strachoval, aby se mi nevypustila. Že byla jako
To je jako přímo na solár. No to jako no. Tí to je tam vlastně sedět a poslouchat, vlastně jako být svým způsobem jako ponížován, protože on vás ponížuje úplně všechny, že jako i... No v ten okamžik si to jako moc nepřipouštím, protože tam samozřejmě musíme být koncentrovaní primárně na ty otázky. Takže u mě to je jako, že to je jedním uchem sem, druhým zpátky. Takže v ten okamžik to až tak nevnímám. Tam se fakt jako soustředím na to, abych byl plně soustředěný, abych se prostě neuklikl u toho druhého kola ABC a abych prostě vnímal ty otázky. No. Řešíte to někdy třeba s ostatními lovci, protože jste jako dobří kamarádi? Myslím, jako, že obecně, jako, že to není nějaká, jako, že by to bylo přehnaný, to ne. Já se ptám kvůli tomu, že vy se netajíte tím, že jste v dětství býval terčem šikany. No jako nebylo to nějaký, jako, že až nějak moc, jako, že bylo to asi během základky, ale že by to na mě zanechalo nějaké jako, šrámy, doteď to ne. Jak to probíhalo? Tak byl jsem teď šikany asi kvůli právě té barvy vlasů, což se nabízilo. Byl jsem i trošku jako zavletější, když jsem byl malý. Pak když jsem byl naopak, když jsem byl v pubertě, tak jsem naopak byl docela jako hubený. Teď jsem takový balet mezi tím. Tak to probíhalo se, bylo to vlastně nějaké posměšky možná, no. Ale že by to bylo něco jako přehnaného, to ne. Potom už na Gimplu a na výšce, tam už jsem se s tím nesetkal. A bylo těžké proti tomu bojovat, nebo se jako nebojovalo? Tak jako snažil jsem se. Ale, jak jsem říkal, nebylo to jako nic, co by mě provázelo celou základku. To bylo podle mě jakoby první stupeň, třeba třetí až pátá třída, pak už si to nějak nevybavuju, že by se něco takového stávalo dál. Když se to tehdy nějak řešilo, protože dneska se šikana jako hodně řeší, ale v době, kdy jsme byli děti, tak to nebylo takový téma vlastně společenský. Tady se spíš jako nad tím to jako přikrajovalo, nepřijde, než jako dneska. No, jak jsem zmiňoval, podle mě to jako nepřerostlo nějakou jako míru, když by se to muselo řešit na půdě školy, na půdě ředitele, takže se to neřešilo, nějak se to jako nechalo vyhnít prostě, no. Já jsem za to Ondro ptal, jestli to neotvíralo nějaký starý rány, vlastně jako z dětství, jako když jako něco jo, řekne, jestli to by vás nevyvolá jako něco, asi ani ne. A viděl to Ondřej, nebo ví to Ondřej, jako, že jste byl šikanovaný jako někdy v dětství, nebo... Myslím si, že jsme se o tom takhle asi nebavili, no. A dneska na vás musí, jako, jestli jste v kontaktu s někým z té základky, no. Dneska musí koukat, vlastně, jako, že jste jako... A to, jakoby, to jako jakoby nebylo to přímo spolužáci, bylo to prostě jakože starší v té době lidi, kteří tak navštěvují tu školu, takže to jakože spolužáci jsou na mě samozřejmě většinou teda pyšní. A tak, takže... Řešíte to nějak, jste v kontaktu, jako jestli jako to no, vaše okolí, jak to vaše okolí vůbec vnímá, že jste vnímá, tak jako... Vnímá tu moji roli. No jakože spousta lidí, se kterými jsem se neviděl x let, tak byli překopený a ani mě třeba nepoznali právě v tom imidži s těma brýlema, protože ty taky běžně nenosím, motýlka taky běžně nemám, tak se jako ptali, jsem to já skutečně v té televizi, tak se říkali jako, že jo, jsem to já. Takže většinou teda mám reakce pozitivní, no, z jejich strany. To je hezký. Chtějí nějaký podpisy třeba, jako už volají, jako ty známí, jako... Známí, no... Ať se podepíše Ondra Sokol, ať se podepíše tam... Jo, jakože třeba vyloženě známí třeba ne, ale jako píšou nám dost fanoušci, všem jako lovcům, že jako rozdávám kartičky docela jako často, no, s podpisama. Jaký je pan Lišák, když se vypnou kamery? Čemu známe tu roli? Když se vypnou kamery, tak je to víceméně introvert, který ale rád tráví čas se svými přáteli, který rád chodí na kvízy hospodský, to je docela moje vášeň, a který rád cestuje s přáteli. Například jsme byli na víkendu s přáteli v Jizerských horách na chatě, takže jako tak nějak, no, který jako rád čte, rád se dívá na seriály večer, když potřebuje vypnout, no a který teda taky dost pracuje, který teda se živí právě překladatelstvím, no, což mi teda teď taky docela zabírá dost času. Chybí mi tam přítelkyně, rodina. No momentálně na to ani není čas, no. Spíš bych řekl. Takže není to tak, že bych nehledal, nebo že bych se tomu bránil, a jsem single a asi bych ještě nějaký čas neměnil. Jak to? Jak dlouho jste sám? To už bude pár let, protože já jsem to slychám jako docela dlouho vlastně, jako jste svobodný a že vám to nevadí. Tak zhruba tak 2 roky bych řekl, no. Kde se stala chyba? Vlastně jako v prime timeu hvězda. Píšu vám faninky na Instagramu, na sociálních sítích. No píšu vám, jak jsem právě zmiňoval, tam je právě ten rozdíl, že většinou se jedná o příliš mladé teda dívky, které třeba nebylo ještě ani 18, což je samozřejmě tabu, a nebo se jedná vlastně o nějaké vlastně důchodky, které mě mají v té roli toho New Yanka a podobně. To chce změnit tu image. Tak jak jsem říkal na začátku, to chce prostě změnit image maminčina mazánka, prostě jako
na nějakého toho drsňáka v černý košili. Hmm. Jestli to nebyla chyba, jako protože těm ostatním, jestli jste řešili třeba s ostatníma klukama z party. Myslíte, jako z oblíkání, co tam máme? Tak jako samozřejmě, jakože nabízí se, že Kuba Kalkulátor Kvašovský, tam má takový styl toho prostě svůdníka, drsňáka. Tomu asi píšou starší, než jenom děti. Asi jo, ale on o tom moc vlastně neví, protože on nemá moc přístup, k tím, nemá, má vlastně Facebook, ale nemá třeba Instagram a podobně, takže není tak zhalcován zprávami, jak by se mohl zdát. Takže fakt, ale píšou mu samozřejmě faninky. Jako žádná faninka, která by posílala třeba svoje nahý fotky nebo něco takového. Nahý fotky úplně ne, ale, jako, ale samozřejmě mám žádosti o zprávy na Facebooku a na Instagramu, tam jakože píšou. No. Co píšou ženský? Například, když byl nějaký články, tak mi psali, že mi to sluší například v nějakým rozhovoru, nebo jako jestli bych třeba neposlal právě nějaké ty fotky na podpis, ale jako nic takhle vyloženě, že by se mi nabízeli, to jako ne. A šel byste na rande s faninkou, jako třeba nás nějaká poslouchá a jenom jako je nesmělá? Jo, tak jako nebraním se tomu, nejsem zase takový introvert, že bych se tomu bránil. Jaká by měla být ta vyvolená? Tak samozřejmě primárně odpovím inteligentní, zábavná a to je asi to jako hlavní, co bych tak potřeboval. Jako nemám vyložený nějaký tip. Ty říkal, že jste 2 roky sám. Co se stalo, že to nevyšlo? Protože vám je 29, 30? Už bylo 30. Už vám bylo 30, takže 2 roky sám, takže od 28 sám. Mm. To už vlastně je ten věk, kdy se člověk sám může zasnoubit, oženit se a takhle, tak jak to, že to no, nevyšlo? No tak já si jako říkám, že zhruba mám až třeba tak 5-6 let, jakože v nějaké mém časovém horizontu, co bych si tak představoval, v mém životě dosáhnout, tak si myslím, že ještě nikam spěchat. Ale tam to bylo v tom, že vlastně přítelkyně odcestovala na Erasmus do ciziny a tam se zůstala a nějak to tak jako nějak se ten vztah vyčerpal, no, na dálku. A z vás se stal tady lovec. No a už to vlastně bylo 2 roky skoro, no, co jsem do toho projektu nastoupil, takže je to tak, no. Čekal jste nárůst taky jako nárůst popularity, když jste tam nastoupil? To upřímně ne, no. Jsem se právě myslel, že to bude prostě nějaký takový oddychový zábavný pořad, na který se podívá část prostě generace, která se kouká na AZ-quiz a podobně, tak jsem nepředpokládal, že to bude takový fenomén. No. To bylo pro mě překvapení. Takže samozřejmě, když jsem se po to podepisoval, že teda to zkusím, že o to půjdu, tak jsem neměl takové očekávání. Kde vás našli? Kde vlastně se hledají tady ty mozky, které můžou vzít do takovéhle show? Jo. No, přes hospodu. V hospodě. V hospodě, no. Na hospodského povaleče bych vás netypoval. Hospodský povaleč, no. No vlastně jako je to spojený s těma kvízama hospodskýma, no. Kde vlastně jako chodím asi 5 let na to, 5,5 už možná pravidelně svým týmem, který se jako umisťuje pravidelně jako na špici různých lig dlouhodobých, pražských i republikových. Takže právě moderátor toho kvízu, který taky se podílí na těch otázkách, tam je asi 15-16 otázkářů a on je právě mezi nima, tak se jako ozval směrem k našemu týmu, jestli by neměl někdo zájem to zkusit právě, že se rozjíždí tady ten projekt novej, tak jsem se podíval, o co se vlastně jedná. Viděl jsem i nějaký sestřihy The Chase, což je vlastně ta britská verze na lovu na YouTube a docela mi to jako zaujalo, to jsem si říkal, tak bych to zkusil. Tak potom proběhly nějaký videokóly, kde jsem musel odpovídat co nejrychleji na 100 otázek ze všeobecního přehledu. Během covidu to začínalo? Bylo to během covidu, no. Takže vlastně i část kvůli tomu jsem nemohl vlastně i na jeden casting. Že jsem vlastně, ale proběhla se série asi právě 4 tady těch videokólů, kde jsme byli zkoušení prostě zevrubně ze všech možných oborů. A probíhalo to třeba fakt, to byly otázky 100. 100x100x100, prostě že to fakt to bylo docela náročný. 100 otázek za 100 vteřin. No to asi ne, ale taky jako byla testována právě ta rychlost, no. Tak jsem jako o to neměl nějaké jako očekávání, taky jsem si jako nemyslel, že bych jako nějak exceloval, ale očividně byli jsme spokojení, tak jsem pokračoval na dalších prostě zkouškách, pak jsem šel i na kamerovky, to bylo někdy v dubnu 21, kde jsem vlastně se poprvé uviděl s Jirkou Martinkem, alias Vševědem a s Kubou Kašovským, ale s Kalkulátorem. Tak a pak jsme vlastně měli i společné kamerovky už i s Dášou, kdy jsme vlastně takhle simulovali i třeba i tu štvanici, kdy v roli hráčů jsme byli jako lovci a obráceni. No. Vševěd je takový kat.
no, to všech je, hráčů. Jak je vlastně, jako, jaký jsou ty ostatní, jako soukromí ostatní? Soukromí jsou všichni úplně skvělí přátelští, jako já fakt nemám nic, co bych vytknul. Prostě fakt trávíme spolu rádi čas, plánujeme spolu i nějaké jako výlety do zahraničí a podobně, jako chatu taky plánujeme teď v květnu. A bavíme se spolu tak takřka non-stop prostě, no. Když třeba natáčíme, většinou tam jsme jenom 2-3 lidi v ten den, tak si posíláme prostě online, jak to probíhá to natáčení, jak kdo hraje prostě, takže se takhle posíláme si vlastně zprávy takřka jako non-stop. Trvalo to dlouho, než jste si sedli, protože jste přece nejmladší z nich? Jako já si myslím, že ani ne. Tam jako samozřejmě měli výhodu Dáša, Jandová, alias Kvízová dáma, s kalkulátorem a se vševědem v tom, že vlastně navštěvovali, byli studenti stejného oboru na přírodní fakultě na UKáčku, na Karlovce. Takže se vlastně víceméně i trošku znali. A já jsem tak jako, myslím si, že mě přijali mezi sebe docela jako rychle, no. Že to fakt jako, jsem si připadal už po týdnu jako kamarád a pokračuje to dál, no, tady to přátelství. Se nebudu ptát, jak třeba se změnila ta show za tu dobu, co to probíhá, protože to asi má nějakou licenci, takže se no, to jasně, jako moc jasně. nemění. Ale jak jste se změnil vy, vlastně od té doby, co jasně. si pociťujete nějaký změny? Asi jo, protože třeba v té první sérii, tam jsem ještě cítil na sobě určitou jako větší míru nervozity, že jsem tam i zmatkoval, vyloženě třeba v té štvanici, kdy jsem odpověděl špatně na otázku, kterou bych jako samozřejmě měl v pohodě dávat, kterou třeba znám, ale prostě jsem byl zbrklý. A to mě potom stálo to, že jsem o tom furt jako přemýšlel ten okamžik a že se potom ty chyby kupily dál a dál, tak jsem třeba kvůli tomu potom prohrál. Ale teď sice takoby stále dělám ty chyby, ale už se jako dovedu zkoncentrovat tak, že ačkoliv prostě udělám chybu, tak potom nasleduju další otázky, tak to tam třeba střílím ještě rychleji a vím, že prostě už to není tak, že by se mi úplně vypnul mozek, ale už jako dovedu se jako lépe zkoncentrovat no, na to. A píšou ty lidi potom třeba ty lidi vlastně jako, co kvůli vám prohrajou, vlastně jako Majland, tak jestli vám třeba pak píšou na sociálních sítích, jestli vám třeba pak nadávají, nebo... No já jsem to třeba očekával, ale opravdu ještě se mi to nestalo. Nevím, jestli to je tím, že mám třeba nějak special nastavenou ochranu soukromí, že mě asi nemůže kontaktovat jen tak kdo, ale většinou jsou to vlastně příjemní lidi, kteří tam s námi soutěží, je to pro ně prostě zážitek. Že tam třeba ani nejdou primárně pro ty peníze, nám říkají. A většinou mi teda píšou ty lidi, i když třeba porazím, takže mi jako napíšou, že to byl skvělý den a že děkuju za ten prožitek a přeju mi hodně štěstí. Takže žádný výhružný zprávy ještě nepřišly? Žádný, no. Ani ostatním? Ne. Protože přece jenom jako jeden... Nevím o tom, tak doufám, že teď na startu, ale, možné. Ale obavy z toho byly, jako, že by něco takového mohlo přijít? No jako mě jsem samozřejmě z toho obavy, když jsem do toho projektu nastupoval, tak i tady to jako byl jeden z aspektů, který jsem měl v hlavě, že by to jako mohlo být takhle drsné z toho hlediska hejtrů a podobně na sítích a podobně, ale zatím se to ještě nestalo. Tam vlastně ty sympatie musí fungovat mezi váma a tím soutěžícím. Já třeba někdy líto, že někoho porazíte? Jako, že tam jako fakt je mi to někdy líto, no. To nějaká jako jasně, fakt, jasně. Jako, a teď nechci, aby to z něho blbě, tak jako hezká holka. A jí prostě porazíte a pošlete domů prostě s pláčem, jakože prostě prohrála. Jo, jako jo, to samozřejmě jako nejsem nelida, takže v tom jako, že mě to možná mrzí, ale jako my fakt musíme prostě podle smlouvy hrát na 100%, nesmíme podlehnout tady tím emocím a... Se vás nenapadlo jako někde, jako no, tak prohraju, aby tady udělám si očko. Ne, jako chápu, že máte smlouvu, že musíte vyhrávat. To ne, ale... to ne, jako nikdy jsem jako neprohrál kvůli tomu, že bych chtěl prohrát. A stalo se třeba naopak, jako, že tam někdo byl. Byl vám tak nesympatický, že jste prostě si řekl to, musím porazit, i kdyby vlastně jako cokoliv, že prostě tady ten arrogant prostě přeze mě neprojde. Jsou tam také případy, no, možná třeba tak 2-3, kde mi to potom jako docela štvalo, že jsem třeba prohrál těsně třeba o jedno políčko, tak to mi docela jako to mi potom třeba štvalo týden, no, že. Kdo byl nejhorší? Jako jestli třeba víte, kdo vám vlastně jako třeba nejvíc vadil z těch lidí? No já už se ty jména nepamatuju, tím jak tam proběhlo jako stovky lidí, tak to už bych. A nějaká otázka, která třeba zbudí vlastně ze spaní? No jsou to většinou nějaké otázky, které jsou z oboru, samozřejmě práva. Kdy se ode mě očekává, že bych to měl zodpovědět prostě během vteřiny správně. Ale to je vlastně problém v tom, že když tady ta otázka padne, tak si vždycky říkám, jo, tady to musím dát. To. Takže se mi najednou prostě vypne mozek a úplně nepřemýšlím. Takže jako většinou to dávám správně, jo, ale třeba jsem jednou dal špatně
jako definici trestního činu, nebo bylo to fakt úplná banalita, jo. Tak to jsem si připravil celá potom trapně, no. A jiná otázka, jako, nebo to jsou jenom ty právní věci, které vám jako vlastně jako vás budí ze spaní, jako že neumíte na ně odpovědět? Tak je tam samozřejmě spousta, jako, že třeba mám občas problémy s nějakým hledáním slov stejného významu, když tam je homonymum nějaké, že mám vymyslet prostě na místě synonymum, nebo respektive homonymum třeba výraz pro šelmu a nějakou minu našlapnou, tak puma prostě, tak takhle to je jasný, jo, ale v ten okamžik na tom křesle, když musíte něco takhle jako vymyslet dohromady, tak to taky jako docela je psychicky vyčerpávající v ten okamžik na to přijít, ale jako jinak vyloženě nějaká otázka, která by mě budila ze snu, to nevím, to bych si musel asi díl nad tím přemýšlet. No. Ptal jsem se, jak jste se změnil vy od té doby, co jste tam, ale jak se změnil váš život vlastně od té doby, co jste v show? Jestli... No, jako já se to snažím ani moc nějak nepřipouštět, já se připadám furt stejně. Takže se maximálně změnilo to, že mě poznávají lidi na ulici, že právě mi píšou víc na těch sítích, požadují podpisy, ale jinak si myslím, že se až tak moc ten život nezměnil. Jste říkal, že jste nečekal takový nárůst popularity. Jde se s tím smířit? Jde se s tím nějak jako vyrovnat? Nebo to tak ono to zase vrátí tak, že by to byly třeba stovky nějakých zpráv, denně to ne. Tak ale zase vás už poznávají v metru a no, to asi jo, jako no. V Praze, tak to zase už jsme někde jinde. Je to většinou příjemný, jako přiznávám, že třeba během vánočních nákupů a podobně, když tam bylo strašně moc lidí v nákupních centrech a podobně, tak jsem právě slyšel na každém kroku, že se jako lidi šuškali, jestli to je on, není to on, tak to už mi přišlo takový až jako moc takový jako nepříjemný, že jsem to jako poslouchal na každém kroku, jestli jsem to já nebo nejsem, ale jinak to jako není nic, co by mě nějaký způsobem obtěžovalo. A tam kvůli tomu, že vlastně celebrity do toho jdou, herci, zpěváci a takhle do toho jdou s tím, jako vlastně jako po té popularity touží. No já jsem jako do toho nešel s cílem nějak jako se zvýšit popularitu nebo povědomí o sobě. Já jsem spíš takovej, že jakoby rád vyhledávám adrenalin, rád vyhledávám posouvání svých hranic. Takže vlastně tady ta vlastně soutěž mě primárně nějakým způsobem napomohla v tom, že jsem trošku sebevědomější, Já už nejsem takový introvert, jak jsem býval. Takový nerd, no. Takže možná to ano, jakože se nebyl prostě primární cíl pro mě, aby byl známý, to rozhodně ne. A můžete furt dělat ty hospodský kvízy? No, jako některé týmy docela nadávají na to, že tam máme v týmu profesionály, protože občas v našem týmu hraje i kalkulátor. Kuba a Vicky Vladona. Aha. Takže ty jsou jako pevnou součástí našeho týmu, takže občas tam jsou takové jako... nějaké různé nadávky vůči našemu týmu, že vlastně bychom měli být diskvalifikovaní, že jsme škodná prostě, no, a že by nás měli jako vyloučit, ale myslím si, že většina týmu nás jako bere. Už vás vyloučili někdy? Vyloučili. To je profesionálové. A my vlastně jako profesionálové nejsme, to bychom museli mít vystudovanou nějakou vysokou školu kvízů, která tady, pokud vím, nikdy není. Takže my jsme prostě normální běžní jako lidi, kteří sice samozřejmě mají nějakou víru v tom, že se jako pravidelně trénujeme mezi sebou na to natáčení a to děláme taky dobrovolně. No. My jako nemáme jako nějakou povinnost, aby jsme se nějakým... Jako samozřejmě měli bychom naše znalosti prohlubovat, ale ty naše tréninky s lovcema to děláme dobrovolně. No. Že se vždycky třeba i jednou týdně spojíme přes videokol, každý si připraví otázky a takhle jako trénujeme. No. Ty hospodský vlastně kvízy, to se hraje o co? Tam se většinou... Vám jako popíšete vlastně, jako, o co vlastně jako jde. Jestli taky jako nějaký 200 tisíc nebo 300 tisíc, no, cashby. Jako ostrý. To ne, tam se většinou hraje při tom běžné kvízu v té dané hospodě o poloviční útratu například. A nebo pak tam je ještě otázka doplňovací, kdo ji trefí, tak třeba vyhraje panáky nebo nějaké speciální nějaké piva. Ale pak jsou samozřejmě i ta... Co vás nemůžu představit, jako, že hrajete o nějaký panáky, jako, pardon. Ne? Jako, že tam jako vlastně jako po večerech Tak to je ta druhá stra klešáka, no, se která je nepoznaná. Se kalkulátorem tam jedete panáky. Tak kalkulátor moc ne, ten tam většinou přijíždí autem, takže ten většinou zůstává na nealku, ale s kolegou Jirkou si dáme pár piveček a to jako to zase jo, to zase nejsem takový. Mě zajímalo asi, jak vypadají vlastně jako setkání vás lovců, jestli to je divoký, nebo jestli tam sedíte a hrajete nějaký jako právě tady ty kvízy, nebo jako jak to většinou, protože se říká, že se potkáváte i soukromně, jezdíte spolu, no, teď bude dovolená.
tak jestli to je setkání vlastně matfizáků. To ne, nebo to rozhodně ne. Divoký večírky, že skončíte jako divoký večírky, to, to zase ne, to je spíš tou mou partou, se kterou jezdím právě na ty různý narozeninové akce a podobně. Ale Slovci to taky jako není, že by to bylo posazení u šálku kávy a čajíčku a plkání o věcech z natáčení, to ne. Taky jako, že se dovedeme zabavit. A je tam ponorka? Vlastně spolu natáčíte docela už dlouho, tak 2 roky, dost intenzivně, že ten pořad běží každý všední den v televizi, jasně, pak běží. V sobotu je ten... Buď to speciál s celebritami, nebo Superlov, takže vlastně jako jste spolu hodně často. No, trávíme spolu do času, no. Tak spolu trávíte čas mimo natáčení soukromí, vlastně jezdíte spolu na chaty, do hospody, tohle tamto, tak jestli jako ta ponorka už jako nepřišla. No, z mojí strany ještě ne. Nevím, jak to mají kolegové samozřejmě, ale já jako fakt je považuji za jeden z mých nejbližších momentálně, takže u mě ještě ponorka nebyla, no. To je super, že jste se takhle vlastně potkali, že vás dali takhle dohromady. Nedávno vám někdo přibyl, pátý člen. To je právě Diky Mertová, alias Bladona. Mohli jste si ji vybrat, jako, že jste mohli rozhodnout, kdo bude tím pátým členem, nebo vám tam prostě jako vybrali? Tak samozřejmě my jsme jako viděli v zákulisí adepty na Lovce, když probíhaly kamerové zkoušky, ale do finálního výběru jsme jako mluvit asi nemohli. No. Kdybyste mohli? Kdybych mohl, tak já bych určitě prosazoval Vicky, protože... To říkáte teďka. Jestli, ne, já bych to říkal i tehdy, protože my jsme vlastně kolegové z Víčky, z IMS, nebyl Institut mezinárodních studií, Fakulty sociálních věd, takže vlastně já jako Vicky znám už asi 10 let. Takže vím, že je jako fakt jako skvělá, že se na tu pozici narodila prostě. Kdyby někdo z našich diváků chtěl být lovcem, Tak momentálně je šance, no. Momentálně vlastně hledáme dalšího lovce do party, takže tímto se můžou vlastně diváci zkusit přihlásit na casting. Předpoklady, takový jako lovec. Předpoklady samozřejmě mít všeobecný přehled od umění po filmy, po právě nějaké věci z bulváru, techniku a spol, takže to se samozřejmě jako asi nedá jen tak doučit. Takže samozřejmě pokud se vlastně jedná o nějakého fanouška, právě soutěží AZ Quiz a podobně, tak tam je docela průprava na to dobrá, nebo pokud se tady jedná o někoho, kdo rád chodí na ty kvízy hospodský, tak tam taky si myslím, že je docela dobrá průprava pro to. Taky je důležitý, aby byl pohotový, protože tam vlastně v našem pořadu se musí odpovídat, nebo nemusí, jo, samozřejmě, ale je dobré, když se prostě odpovídá během pár vteřin. Během 5 vteřin, takže být pohotový, nějakým způsobem vtipný, zábavný, aspoň se jakoby snažit nějakým způsobem interagovat s Ondrou Sokolem, no. Říkal jste, že má být přelet bulváru. Máte přelet bulváru? Čtete, jste pravidelný? No, jako nebýval jsem, ale samozřejmě od té doby, co jsem součástí toho pořadu, tak se jako čtu, no, nějaké jako jaká články. Jaký kauzy vás baví? Kauzy, které mě baví? Tak teď mě například bavila kauza a kulečka s Wagnerovou a Svačilovou. To jsem to taky zaznamenal. A je tam třeba nějaká otázka, která padla z bulváru a vůbec jste vlastně jako nevěděl, oč běží? Vy asi jo, jako právník, nevím, jestli jste čtenářem pravidelným jako bulváru. Co, to úplně vůbec ne, máte úplně čas? Ne. No právě, že na to moc čas nemám, no ani. Takže většinou to je tak, že se prostě přečtu ty titulky a když mě něco zaujme, tak to prostě rozkliknu. A že bych vyloženě prostě koukal na ty články a četl to od A do Z, to ne. A většinou mi třeba nechytali nějaké otázky, které se týkají nějakých příbuzných nebo těch herců, hereček, celebrit podobně, kdo je jako vlastně třeba jejich dědeček a podobně, taky třeba známý a tak, takže v tomhle tom se jako až tak moc nechytám. Vy jste svobodný, ale ty vlastně jako ještě ta Belladona. Belladona, ta je taky, ta má manžela. Ale bezdětná. má 4letou dceru. Tak jsem špatně informovaný. Tak vy jste bezdětný, ostatní mají bezdětný. Rodiny. Vy na to asi čas máte, jak to dělají i ty ostatní, jestli jste to s nima řešil, jestli jako toho není na nich moc, protože vy jste mi před chvíli říkal, že tu právnickou práci, ten překlad, jakože nestíháte ty deadliny někdy. No někdy tak, jo, někdy ne. Někdy, že to je na vás moc a rodinu nemáte, ani partnerku. Tak jestli jste to řešil, jako jestli tahle práce jde dělat třeba 5 let, 10 let, nebo vás to vyšťaví co po 2, po 3 letech? Já si myslím, že vlastně, pokud to je nastaveno v této míře, co máme teď,
kdy máme vlastně ty cykly na začasí třeba pět dní, dvakrát, třikrát za měsíc. Teď třeba máme toho víc, tak to docela jde. Vím, že třeba Dagmar Jandová, Dáša, tak ta vlastně má poloviční úvazek v práci své, kde dělá meteorologku, takže vlastně má ještě docela jako potom i čas relativně na tu rodinu. Tak je to vlastně takový individuální. No. Třeba synové Jirky Martinka už jsou takřka dospělí, takže ty už vlastně tolik nepotřebují péči tatínka. Znáte se i s rodinama? Jako se vydáte takhle jako s rodinama jako jejich? Tak když se navštěvujete navzájem? Když jsme byli ve Vídni, tak tam jsme byli asi 5 dní se všemi lovci. Už tam byla s náma i Vicky, která ještě v té době nebyla odtajněna. Takže jsme vlastně posílali fotky jenom bez ní, směrem k médiím a spol. Ale tam právě... Nebo jezdíte jako sami? Po vlastní ose, no. Po vlastní ose. To jsme se domluvili jako sami, no. Že bychom chtěli někam vyrazit v létě, tak jsme vybrali Vídeň kvůli zoo, taky kvůli památkám, kde jsme samozřejmě nemuseli si platit žádného průvodce, kterým byl teda samozřejmě Jirka Martínek, ten zná Vídeň od A do Z, takže jsme měli skvělého průvodce. A tam právě měla Vicky svoji dceru, Máju, a Kuba Kvašovský tam měl taky svoje potomky, dceru a syna, a zároveň tam vzala i Dáša svoje dcery, takže jsme tam takhle byli, taková velká rodina. No. A jak dlouho to jde dělat? To je vlastně ta otázka, vlastně, jestli vidíte nějakou budoucnost v tom, nebo teďka vlastně jako budete přijímat někoho dalšího. Mm-hmm. Jestli tam je prostor vůbec pro někoho šestýho, jestli se nebojíte, co až vás vymění za toho šestýho. Všechno je možné. Když se mi nebude dařit, tak samozřejmě, pokud se najde někdo lepší, tak budu rád, když se objeví nějaký další jako vševěd, to samozřejmě jo. Ale třeba v britské verzi, která běží od roku 2009, tak tam je šest lovců. A tuším, že i v Německu je šest lovců. Takže ještě to bude takový variabilnější i v rámci toho superlovu, že nás tam bude sjedat šest prostě v tom vyvýšeném prostoru. Máte nějaký limit úspěšnosti, co musíte splnit? Jsem koukal, že některý máte 100%, některý máte 60% vlastně jako ty soutěže. Tak samozřejmě tam nadnámační vševěd, ten má asi nějaký 20% úspěšnost nebo kolik. Ale tam se vlastně podle mě asi na to až tak nehledí. Nemáme jako nějaký tlak, že bychom vyloženě museli dávat ty procenta podle nějakých harmonogramů, podle nějakých předpisů, to jako ne. Těch 90% je bolavých, ne? Vševěda. To člověk až závidí, jako kolik, co všechno vlastně on ví. A mnohdy, jako když on vlastně mluví, tak já přemýšlím, jestli jako si vymýšlí, nebo jestli jako říká pravdu. Většinou ne, no. Když to potom jako zkusíme třeba vygooglit, tak 99,9% informací je pravdivých, no. Zjistili jste to s ním vlastně, jako kde ty informace jako pozbíral, protože on, myslím, že on vybrakoval Riskuj, ne? Jestli nebyl to. Tam byl, když byl velice mladý, a tam tuším vlastně vyhrál nějaký zájezd, takže Nova se snažila vlastně najít ty záběry z toho Riskuj, ale bohužel je to někde zapomenuto v čase. To radši smazali, jo. Velká potupa. Ale jako, ačkoliv ho znám 2 roky, tak stále jsem fascinovaný, co všechno ví a jako hlavně, jak to ví do hloubky, jo. A je něco, na čem jste ho třeba nachytali? Jako je nějaký téma, který jako neví? Jo, tak většinou třeba nějaké otázky z techniky, nějaké třeba nějaké nové modely aut, nějaké součástky prostě automobilů a takhle. Nějaký něco konkrétního, jako třeba jako něco... A taky má slabou stránku v Davidu Bowiem, ale to už se docela jako dozdělává. Že měl asi sérii nějaký třeba 3 otázek ve čtvrnici na Davida Bowieho a vždycky to měl špatně, ale v tom už taky si myslím, že už se dozdělal, takže už taky ho tam v tom nechytáme. Je šance dostat se na jeho úroveň, těch 90%? Já si myslím, že možná jo, ale on je takový tak výjimečný, že jako vševědu asi moc u nás není v České republice, který by mohli být na jeho úrovni. Mě právě zajímalo, jestli jako by jako nahrazovali jeho, jestli tam vlastně jako někoho takového jako by měli. A jestli vám třeba řekli, jako jak vás, u vás jste říkal, jak vás vybírali, tak jestli jako vám říkali, jak vybírali jeho, jestli to bylo na základě Riskuj nebo ne. No, on nám, Jirka, říkal, že to bylo vlastně díla náhody, že vlastně nějaká jako jedna členka produkce prostě nějak vygooglila, že chtěli historika, geografa, a že jim vyběhl prostě jako první Jirka Martínek, a což ta byla trfa do černýho, no. Tak jo. Ale nevím, jestli to je takhle jakoby rád říká Jirka, když se ho ptají, jak ho našli, že to bylo vlastně víceméně googlením historika a geografa, no.
To je ten příběh, který si vymýšlí. Třeba je to tak, no. Tak jo, děkuju vám, že jste přišel. A děkuju za pozvání. Přeji hodně štěstí, ať máte 100%. Díky.